Říkám, že se ségra odstěhovala na západ. Učíš tam fyziku. Tvůj manžel renovuje domy. Uvažuješ, že by ses vrátila, ale čekáš, až zlevněj hypotéky. Tak to vážně není. Než jsem se dala k Avengers, dělala jsem chyby. Mám hodně nepřátel. Má přezdívku Taskmaster. Ovládá rudou komnatu. Mají je pod kontrolou. Jsou při smyslech, ale nemůžou jinak. Měla jsem se pro tebe vrátit. Kolik jich ještě je? Hodně. Již brzy. Musíme se vrátit tam, kde to začalo. Aby to už nikdy nikomu neudělala. Moje rodina. Pomůžeme ti. Nemůžeme vyhrát. K minulosti se radši nevracím. Máš nějaký plán, nebo si mám sebrat a jít? Jo, můj plán je prostě je pryč. Jasně, nemáš. Každý si musí vybrat. Buď bude tím, kým ho chce svět mít, nebo tím, kým je. Já si vybrala. Už nebudu utíkat. Uděláme to takhle. Natašo, přestaň se hrbit. Já se nehrbím. Vždyť ti to zůstane. Jo, poslouchej mámu. Bože můj, ale, tohle... Ale klid. Dost, mlčte. Všichni. Já nic neřekla, to není fér. Od dubna ve vašem kině.